Ten den začal jako každý jiný, i pro inženýra Cmírala. A v tom se to stalo. Ty kráso, co to je? Dano? Dobré ráno, vítejte u mimořádného vysílání. Po celém světě se lidem objevují nad hlavami bubliny s číslem. Nikdo zatím netuší, co se děje a co to znamená. Zatím víme jen to, že bublinu má zřejmě úplně každý. Za pár okamžiků by měla bublinám vydat prohlášení i Evropská rada. Bublina Cmírala dost znervózňovala, raději by zůstal doma se ženou. Cestou do práce se ale sklidnil. Bubliny nosili opravdu všichni. Děti měly nejčastěji 0. U dospělých se žádná logika nevypozorovala. Boží slovo nám říká, že smilstvo je hřích. Celý svět neřešil nic jiného, jenže i vědecké kapacity bezmocně krčily rameny. Záhadu neuměl nikdo rozřešit. Pravdu se Cmíral a s ním celá planeta dozvěděli až odpoledne. Tajemství záhadných bublin je konečně objasněno. Víc už za chvíli v mimořádném vysílání. Počet sexuálních partnerů, to je číslo, které máme všichni nad hlavou. Podle prohlášení Vatikánu dosud neznámý hacker zaútočil na počítačové servery v nebi. Tak jsem si trochu zapřeháněl. Katolická církev se jménem Pána Boha omlouvá a slibuje, že bubliny nejpozději do půlnoci zmizí. Byla to naprostá bomba. Takové intimní informace se ještě nikdy nedostaly na veřejnost. Pro bulvár dokonalé žně. Hlásíme se vám opět z červeného koberce, kde před malou chvílí splaskla opravdu velká bublina, královna večírku, sex symbol Nugata, chudařová Nugata, co tomu říkáte? Já jsem z toho vážně zmatená, jako jo, tam před tou 0 měla být tak 4. Fakt. Možná i 5, i takové tragédie se stávají, z červeného koberce Otakar Vtíravý. Bubliny odhalovaly příliš mnoho. Ulice se vylidnily. Inženýr Cmíral z toho byl úžaslý. Jeho 6 nelhala. Před manželkou měl skutečně 5 partnerek. Nejvíc mu ale hlavou vrtala 24 jeho manželky. Měla 4krát víc partnerů než on. Jak to mohla stihnout? Tak co tomu říkáš? Čemu? Jsi nesledovala zprávy? Měla jsem dneska spoustu práce. Tak to nebudeš věřit tomu, jak se to s těma bublinama vyvrbilo.